Korona a zavření skoro všech věcí nám ukázalo, že když chcete sportovat, tak máte fakt problém. My s Ráďou jsme to naštěstí vyřešili tak, že jsme si zařídili své vlastní fitko. Vítám vás v mojí aktuální provizorní posilovně. Kde jsme si teda jednak pořádně zamakali. 76. Zároveň jsme si tam užili fakt hodně srandy. Ale hlavně jsme nazbírali zkušenosti, co se týče fitka. A to se nám dneska bude velice hodit. Jdem na to! Zdravím všechny hráče a hráčky, dneska je tu hra, na kterou jsem se extrémně těšil. Pravděpodobně ji neznáte, ale jmenuje se Gym Tycoon a samozřejmě půjde o to, že tady v tom prostoru, který mi byl přidělený, budeme stavět naše vlastní fitko. Samozřejmě momentálně tam nemáme vůbec nic, kromě tady jednoho záchodu a jedné sprchy. No a na mě je, aby jsme to začali nějak rozumně vybavovat, takže samozřejmě každý fitko jako číslo jedna musí mít běhací pás, který můžeme dát takhle krásně k oknu, ať mají krásný výhled. No a samozřejmě ještě nějaký další věci, jako jsou třeba činky, ty dáme sem třeba takhle do rohu. No a bez dřepů to není pořádný fitko, takže to bychom mohli dát třeba sem. No a myslím si, že takový jako normální standardní fitko jsme ready. To znamená, že můžeme spustit čas, no a zároveň my samozřejmě jsme prestižní fitko, přece jenom vlastně moja, že jo, tam bych chtěl být úplně každý. Takže my tady máme zájemce, co by si v našem fitku chtěli koupit permici. My jim to samozřejmě můžeme schválit, protože teď tady nemáme nikoho a nemusíme si vybírat. Oni samozřejmě dřív nebo později dojdou, doufám. Doufám, že tady jsou taky ty lidi, co si koupí permici a už do fitka nikdy nepřijdou. Jo. A máme tady prvního návštěvníka Kevina. Tady samozřejmě vidíme, jak oni na tom jsou, takže fit už docela je. Samozřejmě jako má trošku bříško, ale no, i když teda kamaráde, ty bys ještě potřeboval trošku zamakat. Počkej, to jsi se jako zaběhal na pás a už zase jdeš, jo? Ježišmarja. Ale jinak tady samozřejmě máme sílu vršku těla, sílu spodku těla a potom nějakou výkonnost, odolnost, soustředění a tak. A prosím tě, co ty tady dělá? Jo, počkej, what? Ty posiluješ zvenku? Já jsem teda opačně, nebo jak? Moment. Hej, ta šipka byla správně, tak to mám dát jako takhle. To se mi nelíbí, aby mi tady zvenku posilovali lidi, co nemají permici. Takže Kevine, kamaráde, jo, ty jdeš zase na pás, jo? Tyve, dobře, tak tento Hardy. Samozřejmě můžeme posunout čas, protože hele, tady on jde na záchod, jasně, teď se tady vystřídají, přijde nám tady Margaret, tak ta vypadá, že bude, tyhle, ta na tom by mohla být taky dobře, hele, tady máme další, to je Karol. No a u každých těch návštěvníků máme jejich potřeby. Ta bílá čára znamená, jaká úroveň je pro ně OK, to znamená, že tady přístroje a možnosti cvičení mají průměrný, ale já tady mám zatím jim jako úplně extrémně dobrou nabídku, záchody a tak podobně, oni moc nepotřebujou a cena je pro ně akorát. Dobře, to znamená, že samozřejmě musíme soustředit na to, aby mý návštěvníci byli co nejšťastnější, což tady jim jde nahoru a vypadá to zatím, to je tak průměrný. Stěžovat si zatím dneska ani včera nestěžujou. Zájemce o fitko zatím žádný další nemáme, ale jdeme na další den. Oni samozřejmě by dřív nebo později měli přijít zase makat. Máme dokonce nový zájemce o fitko, Brian, tak ten vypadá nebezpečně, tak jasně, že mu to přijmem. Oni se nám tady samozřejmě takhle krásně prostřídají, zamakají. Důležitý je říct, že jim samozřejmě nabíhají zkušenosti, tady vidíte, že už mají polovinu prvního levelu a samozřejmě čím větší level, tím větší mají nároky, ale zároveň jsou ochotní víc platit. To znamená, že můj hlavní cíl by měl být jako vytryhardit co úplně nejvíc, aby měli co nejvyšší level, pomalinku ale jistě jim zvyšovat vstupný a prostě rejžovat prachy a rozrůstat naše fitko. Zájemci o naše fitko už se tady množí, takže Sharon samozřejmě přijmeme, to znamená, že rovnou bychom tady možná měli začít jako kupovat i nějaký další stroje, takže pásy tady budu koukat do zdi, ale tak je zelená, tak budu mít snad pocit, že koukají do přírody. Možná bychom rovnou jim tady mohli koupit i třeba tady další jako činky, ať nám tady nefňukají, že tady toho mají málo. No a samozřejmě tady máme i naše research body, což je naše gym score, který samozřejmě my potřebujeme k výzkumu, protože samozřejmě těch strojů a všeho je tady extrémně moc. Lepší pásy, lepší rotopedy, nějaký další stroje, bench a další činky, leg pressy a tak všechno možný, pak nějaký jako
karimatky, žebříky, yoga matky, dekorace, samozřejmě i větší kapacita našeho fitka, ale všechno to stojí peníze a ty research pointy, takže budeme muset trošku zamakat. Ale hele, aplikanti, tedy zájemci o naše fitko se nám rozšířujou a hlavně já tady pro ně jsem jako domov. Víte co, já si je vezmu pod svý křídla, udělám jim tady fitko a oni samozřejmě, když budou hodně dobrý, tak když si tady rozklikneme kalendář, tak tady vidíme, že už nám běží čtvrtý týden, ale tady někde v budoucnosti budeme mít samozřejmě turnaj v arm wrestlingu, což je samozřejmě páka, to všichni znáte, všichni jsme to určitě hráli a jsem si vždycky na to úplně odpálil ruku. No a naše fitko potřebuje 500 gym score, aby jsme se mohli účastnit, což je v pohodě. No ale my hlavně budeme muset vybrat někoho, kdo nám tam půjde a pokusí se vyhrát. To znamená, že bychom si měli podívat, kdo z našich tady návštěvníků má nejlepší jako sílu, což zatím tady teda nikdo moc jako není. Všichni jsou na tom jakž takž jako stejně. Ale my samozřejmě si můžeme vybrat tady třeba Briana, který vypadá fakt nebezpečně, to by to. A nebo počkej, Kevin? Jo, tohle je Kevin, že jo? Tyve, ten je mohutný, jest, ten do toho půjde. Takže Kevinovi řekneme, ať tady necvičí žádný jako soustředění, žádnou výdrž, nic ani spodek těla, nic takového. Ale pěkně mu řeknu jenom, ať se udržuje fit a ať cvičí hořejšek těla. On by nás měl poslechnout. Uvidíme, schválně, co bude cvičit. Jo, on se bude rozehřát na pás a pak doufám, že si vezmeš tu činky a půjdeš tryhardit ty bicáky. Hele, hele, a počkej, o, už má level up. Yes, yes, už má level up. No a, hej, počkej, on chtěl, hej, vypadni, Kenou, nesmíš překážet, vole, tady. Ne, ne, Kevine, ne, počkej, počkej, Kevine to spodělal, počkej, no tak jinak. Tak Kevinovi i teď jako pro chvilku zakážeme, aby byl fit a bude, pojede prostě jenom ten hořejšek. Pojede jenom hořejšek těla, tady Carol už má taky level up, takže a samozřejmě koukejte, hned se jim zvýší to, že oni jsou ochotní zaplatit za ten vstup víc. Nicméně musíme počkat, že budeme mít na levelu 2 víc lidí, aby nám tady jako nefňukali, ale hele, za chvilku to půjde. Takže možná pomalinku, polohoučku budeme tady zvyšovat vstup, jenom jak tak jako, aby si nevšimli, tak jako opatrně. No, uvidíme, jak nám to půjde. Tak co, kde se fláká Kevin? Kevin, hele, Kevin už jde. Kevin už jde, tak Kevine, co budeš dělat? Jo, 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 hele, podívejte, jde tryhardit ten bicák. Bude takový trošku jako, řekněme, více namakanej v oblasti břicha, ale to se hodí. Na tu páku se to hodí, on prostě, víte co, tam potřebuje sílu, tam potřebuje ten tuk, aby nahal všem strach, takže to je v pohodě. Hele, další zájemce si tady dáme, vyupgradujeme si tady zbytek našich cvičenců. Yes, to se mi moc líbí. Tak jsme na tom s feedbackem, tři návštěvníci si stěžují, že jsme moc drahý, ale to je v pohodě a dneska se nestěžoval nikdo, takže super. Hele, členů našeho fitka už máme 8 z 10, to není dobrý, protože za chvilku budeme mít naše fitko plný. To znamená, že my budeme muset tady stojit v a půl litru, jo, to je extrémně drahý, ale zvýší nám to kapacitu fitka na 20. Maximální kapacita fitka je 50 členů, s tím, že samozřejmě pak můžeme tady přikupovat podle mě ty další pozemky, no ty jsou tady extrémně drahý, ale jako naše fitko by mohlo být fakt velký, to ale dneska asi nezvládneme, nicméně nebojte, budu to tryhardit. Hele, 500 gym skore už máme, takže na wrestling se budeme moc přihlásit, ale ta registrace začne až tady za nějakou dobu, takže to musíme hlídat. Zároveň tady spousta našich návštěvníků se krásně vlapuje, to znamená, že za chvilku budeme moc zdražovat, protože počkej, jak jsme tady na tom, tady máme už jenom málo levelů 2, to znamená, že já zase tak jako lehoulince zdražím, snad si nebudou stěžovat, ale pro nás to znamená samozřejmě více penízků. Musíme si samozřejmě hlídat i naše finance, protože tady vidíme, že vytápění našeho fitka stojí $100, elektrika 82, to znamená skoro 200 za den, prostě jenom v nákladech tady na provoz našeho fitka, tam samozřejmě nepočítáme nové věci, které nás jako neminou koupit. A pozor, pořád si stěžuju, že naše fitko drahý, to nevadí, ale někdo chtěl použít záchod a byl plnej, to znamená, že kdybychom se tady měli začít soustředit taky na rozšiřování našeho fitka, to znamená, že já bych tady trošku jako přistavil, protože samozřejmě, ne počkej, to jsme udělali dost blbě, takže moment, jo, uděláme to takhle a tady to uděláme takhle, s tím, že sem koupíme dveře, tuhle zeď tady zboříme, tak, a teď co oni to chtěli, záchod, že jo, takže samozřejmě koupíme záchod, tak, to znamená, že by mohli být zase o něco spokojenější, ještě jsme jim tam mohli dát nějaký světlo, ať tam nemusí čůrat pod mě, tak, no a zatím to vypadá dobře, tak, hele, máme tady dalšího zájemce o fitko, znamená 10 členů, to znamená, že teď budeme plný, a to znamená, že
musíme našetřit 2,5 litru na rozšíření, což teda možná bude chvilku trvat. Hele, jak je na tom Kevin? Ukaž Kevine, jo, ale ta síla toho vršku těla mu roste, ale cena se mu, ale ne, je v pohodě, Kevine, pojď, jen pěkně makej. Za chvilku tady, hele, máme turnaj v páce, to musíš vyhrát. Zároveň, hele, už se nám to přeplňuje, no, stěžují si, že nemají sprchu, takže jim ještě tady postavíme sprchu, protože na to prachy samozřejmě ještě máme. Štěstí výhoda je, že když zboříte zeď, tak za ní dostanete full peníze, protože tohle jsem bořit neměl. Takhle, kolik stojí sprcha? 200, to je drahý. Ale tak dobře, co bychom pro ně neudělali? Máme jim tady ještě světlo a tady taky, tak. No a už se nám to tady ale naplňuje, no, to je blbý, ale my s tím nic neuděláme. Jako mohli bychom koupit další stroje, ale ty krásu, jsme na tom s penězma fakt jako bídně, takže my hlavně potřebujeme makali a platili vstupný. Dobře, že noví návštěvníci nám sem teď nepůjdou, ale snad postupně budou mít vyšší level a já ještě budu moct ještě víc zdražit. Hele, Kevin tady už má level 3, to znamená, že zase to potom postupně budeme moct zvednout. Hele, jo, krásně se nám tu upgradeí, dobrý. No a pozor, hele, už je otevřená registrace na ten wrestling, no a Kevin hádám, že tady bude nejvhodnější, všichni ostatní prostě mají slaboučkej ten vršek těla, takže Kevin jako aspoň tady má tu první úroveň, no hele, dáme ho tam a uvidíme, jak dopadne, nicméně, hele, zbytek našich, ty počkej, tady máme strašně moc jako lidí, který si zaslouží update, počkej, na záchodě tě, nebo ve sprše, ty se neslíkáš ve sprše, hej Ronalde, počkej, to není Ronald, nebo je to Ronald? To je fakt, že Ronald, ježišmarja, tak já možná ho nebudem sledovat na záchodě, když by tam šla třeba tady Karol, tak možná, ale jako, ne, já jsem klientům tady dopřávám soukromí, samozřejmě. Jo, podívejte tady, jak ona se jmenuje Laura, ale ta už má level 3, fit level už má slušný a podívejte na ně, už je docela namakaná, tyhle ty nohy, má dobře vydřepovaný, no, tak ty krásu, ale zatím tady všichni budou fit, jenom tamhle jako, Kevinovi jsem zakázal, aby hubnul, takže ten se tady připravuje na soutěž. No ale jinak, hele, většina z nich už je na levelu 3, ještě tady by to chtělo aspoň jednoho na level 2, aby jsme mohli zdražit. Ale hele, penízky se sypou. A dokonce se penízky sypou velice pěkně, takže momentíček, hele, tady zaplatíme si za 2,5 litru, jo. Ještě se to bude tady jako, ale ne, to jde rychle, dobrý. No a teď znamená, jsme v minusu 3 dolary, to není dobrý, ale hele, dneska by se tady měli objevit další zájemci o naše fitko. A teď už konečně budeme moc rozšiřovat. Teď už jsme velice stabilní, nikdo si nestěžuje, všichni se, když hele, tady nikdo nedokončil workout. Jasně, všichni jedou vršek těla, no, jasně, ale nebojte, našetřím prachy a rozšířím vám fitko. Jo, zároveň už brzo tady budeme mít ten arm wrestling, na to jsem mega zvědavej. Uvidíme, jak se tady Kevin jako vymaká. Zároveň pokračujeme v našem nenápadném zdražování. Takhle. Ne, protože to jsem udělal možná moc, abych si moc nenaštval. 58. No a teď by to chtělo něco novýho, to znamená, že hele, dal bych bench, za 1500 dáme bench, škoda, že my se tady nemůžeme nikde počít prachy, samozřejmě ta hra je pořád jako v hodně rané fázi vývoje, takže uvidíme, ale jako už takhle na začátku je mega dobré, to mega baví s tím, že to fitko může být fakt obrovský, s tím, že těch návštěvníků může mít 50 a můžeme si s tím fakt vyhrát. A pozor, hele, kontest začal, takže Kevin je na soutěži a já teda doufám, že jako, že to tam tyhle uhraje, jako sice nevím, jestli dostaneme něco jako za odměnu, nebo o čem to je, ale možná se nám zvýší jenom to gym score, ale to vůbec nevadí, protože tyhle, hele, Kevin nás reprezentuje. A podívejte na to, jak strašně moc těch lidí, když hele, tady Mark ještě jak je na tom, no, ten by možná ještě trošku zubnul, ale on už začíná být namakaný, všichni jsou tady docela namakaný. Krásu, to mám radost, tak všichni úplně zhubli, ne? Tak dobrý, hele, když tady necháme makat. Máme 11 návštěvníků, blbě je, že samozřejmě ty nováčci prostě mají level 1 a pozor, Kevin je pátý. A dostali jsme za to něco? Hej, je za pátý, ale asi není, že? O, Kevine, budeš možná muset trošku víc makat. Pátý místo to nic moc, teda, Kevine, jako... co máme v kalendáři dál? Hele, tady je nějaký běh. Tady je nějaký běh a už jsme někoho přiřadili, aby trénoval jako staminu, ne, že? Hele, tak co tady třeba Margaret? Nebo Carol, hele, Carol vypadá jako běžkyně, ta už je docela fit, takže tady řeknem, hele, tohle dáme staminu, jo, to je na maraton, takže hele, z toho uděláme, ta bude maratonka, takže ta bude trénovat jenom staminu, to znamená, že nám hádám, že tady bude běhat jenom na páse. Víte co, myslím, víc co nejvíc reprezentantů našeho fitka, všichni vidí, že vyhráváme a chtějí tady do toho fitka taky, protože tady se trénují hvězdy. Ale zájemci o fitko samozřejmě teď každý den opět přibývají, to je super. Ale Carol level 4, nice, takže hele, pokračujeme ve zdražování. 60 dolarů za vstup, jo, to je dobrý. Hele, zároveň máme konečně peníze na výzkum, co jsme to chtěli, bench, že jo.
Jo. Jo, je to pravda. Takže vyzkoumáme bench, ten by se mohl hodit a doufám, že to půjde rychle. Zároveň, tady musím zkontrolovat, jestli někdo nechce nějaký level up. A hele, tady Ronald chce level up a jinak se všichni flákají, dobře. Ty krásu, ale moment, tady se nám to trošku... hele, oni by chtěli, no jasně, no, oni by chtěli staminu, jasně, ale všechno je to obsazený. Dobře, hele, takže uděláme to jednoduše. Už se nám to tady začíná plnit, no, možná bychom na chvilku měli přestat přijímat nový návštěvníky. Ale hele, rozhodně koupíme další pás, těch jako nikdy není dost, ale počkejte, možná bychom je tady mohli posunout. Tak, pás máme, penízky, tyhle nemáme, ale to vyděláme. Penč už se nám odemknul, to znamená, že, hele, dáme si tady ještě jednoho příjmem, ale zbytek už ne, ale zároveň, kolik stojí penč? 500 pade, no tak to si děláš srandu. 500, kde to mám brát ty peníze? Hej hoši, tak koukejte tady makat, ale hlavně koukejte platit. No, ještě trošku, yes. Takže hele, pěkně, benčík jim zatím dáme třeba takhle sem. Tak, to znamená, že ten vršek snad už jako se nebudou hádat o tom, kdo co pojede. Ty jo, začíná se nám to fakt plnit, podívejte, už to začíná být docela plný. No hele, zároveň bych jim tady rozšířil, co ještě, nějaký dřepy, že bysme jim tady mohli dát. Jako, budeme to tady mít docela full, ale zatím, hele, zatím to necháme tak, hele, možná už bychom mohli začít naše fitko lehce rozšiřovat třeba tímhletím směrem. Jako, hele, zatím se sem vejdou, jasně, to fitka jsou vždycky takhle, že prostě hold, jako, všude v prostoru jsou ty stroje. Jako dalšího návštěvníka já si nejsem jistý, no, jak jsme na tom s feedbackem? Jako, radši možná počkáme. Protože, hele, my tady budeme chtít teda rozšířit naše, no, ale tak ta zeď je strašně drahá. Na to nemáme ani náhodou. Hodou, ale tak Kevina vyupgradím, jak je na tom, ale ten tady vršek těla úplně maká jako blázen. No hele, a penízky se nám sypou, jako zatím máme ten cash flow dobrý, takže počkej. Zvětšíme si tady ten prostor, naštěstí tady za ty zdi získáme peníze zpátky, tak. To nám odemklo dost prostoru, to znamená, že to uděláme takhle. Tak, to je hodně prostoru navíc. Tak, ten dřep můžeme dát takhle, ať nepřekáží v tom prostoru. Tak, tak se mi to líbí. No a co oni to ještě chtějí? Jo, chtěli by trénovat agilitu, což je nějaká jako ohebnost a nemají na to vybavení. Chtěli by trénovat soustředění, ale nemají na to vybavení a staminu, je stamina je plná, jasně, že by chtěli víc pásu. A co ještě teda máme? Počkejte. Jasně, ale to bude chtít tady nějakou tu yoga matku nebo tu kary matku a tak podobně, že? Čekaj, na to se můžem podívat. Tady ten žebřík, ten je na agilitu a fokus. Yoga matka je na fokus a aerobická matka je na agilitu. Chápu, chápu, chápu. Tak bychom ten žebřík bychom je mohli koupit a ten stojí jenom stovku, ale ten výzkum stojí tvrdě strašně drahý. Chceme prostě víc peněz, no. No dobře, hele, tak našetříme na to. PS 1500, to znamená tady ten žebřík, to je takový ten, jak se v něm jako skáče. A když jsem byl připraven na box, tak jsem v tom skákal furt jako zajíc, takže to si moc dobře pamatuju. Zároveň, hele, záchody jim naštěstí furt snad jako stačej. Takže hele, kde je ten žebřík? Bylo to nějaký velký žebřík? To je ta extra. Takhle před záchodem to dáme, nebude jim to vadit? Počkej, ne, to musím vymyslet nějak jinak. Počkej, tohle šoupnem. Tady ale zablokujeme záchody, tak moment. Počkat. Dřep šoupnem a tady ty činky, když je nadspem sem, vejde se to takhle? To by mohlo, ne? A ty ten žebřík dáme i sem. Tak. To začíná se na to zaplňovat, budeme potřebovat mnohem víc prostoru, ale na to budeme potřebovat taky zároveň jako mnohem víc jako peněz. Tady postavit nějakou zeď bude fakt jako drahý. Ty, ale hele, už tam na tom běhaj. Už tam na tom běhaj. Jo, jo, koukejte, jo, jo, přesně takhle se na tom cvičí. A zároveň podívejte, jak všichni jsou tady úplně vymakaný, ne? Podívejte, ty levely toho, jak jsou ficin, krásně zvedají. Ale tady teda, to budeš nováček, že jo, no jasně, level 1, ty ještě si moc nezhubnul, ale jinak nám tady krásně hubnou. No a dobře, je čas tady jako rozšířit naší zeď. To znamená, že tady to uděláme maximum, jak to půjde. Jako tady zeď bude fakt drahá, ale to by se možná mohli vyřešit tak, že když tady zeď zboříme, tak a nechcete jako open gym, že bych mohl ušetřit peníze jako za zeď? Můžem vyzkoušet, hele, já stejně budu se posunout ty záchody, tak tady jim uděláme záchody. No hele, tohle všechno vám tady zbořím, je mi líto. Zároveň vám tady ale přiběde hodně místa a zároveň, kamaráde, tvůj záchod tady budu potřebovat, takže se nezlob, ale záchod budeme muset dát sem, můžeme dát ty záchody takhle vedle
sebe a sprchy taky vedle sebe. No jako sice bych jim to rád udělal oddělený, ale dobře, možná sprchy by mohly být oddělené, ale to když tak do budoucna. Zatím jim to uděláme takhle, ať nefňukaj. Tak hele, i světla jsme upravili, ty si můžeme schovat. No a teď, budete fňukat, že jako nemáte zeď, nebo jako nejste fajnovky a budete rádi, že máte jako open gym? Co? Co? Nefňukaj? Ale oni chtějí ten fokus, hrkot! Co potřebujete na fokus? Tu matku, že jo? Aerobickou matku. Ne, yoga matku, aha. Tak yoga matku musíme vyzkoumat. No hele, zároveň bychom jim to tady mohli udělat hezký, takže tady jim koupíme okna. Možná by to chtělo i lepší pás, že? Tak. A možná tady máme, jak tak koukám, trošku problém, že tady chudák cvičí tady. Počkej, tak já jim to otočím, protože jsme to asi dali opačně. Tak, si tady zaskákej na žebříku. No a hele, fitko se nám pomalu plní, takže bych tady, nebo jako zvětšil, že bych tady přijmul nový návštěvník. Máme 16, no to, no, ale se bojím, že trošku nebude stačit. Ale uvidíme, peníze zatím máme. Oni chtějí tu yoga matku, takže jo, to budeme muset jako koupit, ale nemáme na to prachy. Zároveň, hele, vypadá to, by to chtělo ještě zvýšit levely těm jako frérům, ale možná bychom zase lehou lince jen tak nenápadně o $2 mohli zvětšit vstup. Yes, hele, a peněz máme více než dost, super. Takže, hele, yoga matku za 1500 vyzkoumáme. Yes, to je rychlovka. A teď už doufám, že budete konečně spokojený, protože, hele, yoga matka tady. Tak, no a kampa vám ji dáme, že by takhle, doufám, že budete spokojený a nebudete sedět opačně, ale tohle vypadá dobře. Hlavně doufám, že tady na ní někdo půjde. Jo, hele, už jdou, už si jedou, yes, to by mohli být spokojený konečně. Feedback, yes, ale tyve, myslíš si, že 10 návštěvníků si myslí, že je to moc drahý, no, to je blbý, že možná trošinku zlevníme, aspoň o $1, ať mají trošku pocit, že jsem jako jim vyšel vstříc. Tyjo, a jako docela jsme se tady vyjavili, podívejte, jak krásně to vypadá. Ale zároveň by se mohli něco vylepšit. Přemýšlím, co přesně. Musíme se rozhodnout, jestli chceme jako víc kardia, i když tady za 5000 ty lepší pásy by byly jako super, ale na to nemáme peníze. Nebo rotopedy, anebo rowing machine. Jako přijeme, že těch posilovacích strojů tady máme. To znamená, že bych tady zamířil na tu sílu a můžem klidně odemknout ten leg press. Že tady zatím jako na nohy tady můžu cvičit pouze a jenom ty dřepy, takže tohle by jim určitě prospělo. A zároveň spousta lidí tady má level up, takže pěkně ať platěj. Tak. Yes, hele, leg press máme. A kampa ho nacpem, no. Tady už, tyve, máme nějak málo toho místa, ale hele, tady. Jo, tady takhle hned ke vchodu, ať můžu ještě koukat ven. Jeste, to je skvělý stroj, vždycky na to musíte dát 100 000 závaží, abyste vůbec to mohli cvičit. Ale jo, já myslím, že by mohli být spokojený, ne? Ale záchody začínají být plný. No a tady už jako, to bychom možná museli zrušit tady dřepy a rozšířit záchody tímhle směrem. No, jako, čekal jsem, že to bude bonus lehčí, jako zatím, ale vypadá to, že krásně funguje. Myslím, že teď jsme ve skvělé pozici, kdy můžeme farmit prachy. Naši návštěvníci si myslím, že jako, hele, podívejte se, skoro všichni tady úplně jako nejvíc spokojení, jak to jen jde. Tady ti nižší levely samozřejmě nejsou úplně nadšen, že to je pro ně hrozně drahý, ale tak oni se vymakají a bude to o dost lepší. A jako já si myslím, že máme fakt nakročeno ke spokojenosti. Tady si dáme level up. Hele, všude se maká, co jde si někdo na ty nohy. Fen se to nakupal zbytečně a někdo to reálně využije. No, konečně už jsem se bál, ale tady ta, no, to je ta, jak se ona se jmenuje. Margaret, no tak podívejte, ta si jede silovku. A pojď jen to tam napumpuj, hele, tady na yoga matce se taky jede. Takže já jsem spokojený a hlavně teda extrémně to baví. Jsem rád, že jsem našel takovouhle hru. Takže mi rozumějte, jestli chcete vidět pokračování, protože pořád to naše fitko může být tak 5x tak větší. Pořád máme jenom 17 návštěvníků, může mít až 50. Těch strojů tady pořád máme extrémně moc zamčených. Samozřejmě můžeme ještě vyupgradit ty různé stroje a ty kardio. Jsou tady i dekorace a tak podobně, takže dejte mi vědět, jestli chcete pokračování. Já si myslím, že bychom rozhodně mohli, že mě to fakt extrémně baví. A třeba aspoň budeme připraveni na 150. vlnu koronaviru, až si budeme zase další fitka stavit doma, tak už budeme vědět, jak na to. Já vám děkuji moc, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau, čau!